Čaute lidi, dneska vás vítám u taste testu a nečekal bych, že to řeknu, protože vím, že se na mě dívají takový dvě holky ze třídy, takže Elena a Natka, ahoj, pokud tohle video vidíte, tak prosím dejte like. A my se jdeme rovnou vrhnout na první drink. Takže nejdřív tady máme fizzy drink malina. Je tady i fizzy a tady drink. Takže první tady je malina a jdeme to ochutnat, protože kdybyste se divili, proč je to otevřené, tak protože jsem nechtěl kupovat další, tak jsem protože jsem nechtěl, no to je jedno, to necháme být. Takže cheers. Prostě tohle mi chutná. Dál tady je Tropical, to ještě nemám otevřený, to jsem koupil teď. Doufám, že to mi nevyprskne. Dobrý. Dobrou chuť. Takový divný, no dlouho jsem to neměl, spíš piju tohle. Ale jako není to špatný. Není to vůbec špatný. Dál tady je kola, to už jsem měl taky, to je prostě fejková kola, no bez. No tak to vypadá, že to možná je vyboukne. Dobrý. Už je podle toho prstu, když prostě mám prst od té vody, tak už mi to prostě nechutná. Kola s chemikálií, takhle bych to nazval. Není to moc dobrý. Dál tady je fizz drink Ultra Boris, to už jsem měl taky jednou. Říkám, není to špatný. Tak. Tak Monster, nevím. Crazy. Přeslazená blbost, prostě ptákovina. Počkej. Prostě jak energiťák, akorát, že pro děti. Další tady je Dark Galaxy. Nevím, pod čím si to mám prostě nevím, jak si to mám představit, tu chuť, ne, to tady není napsaný. Ne, nic. Není tady žádná chuť. Nealkoholický. Kyselina. Nevím prostě. Tam se možná vybouchne. Ty vole. Páravy. Nebo ty vole. Tak do toho jsem úplně potopil prst. Fuj. To se přiznám, to jsem neměl, ani toho Ultra Borisa, to jsem zapomněl říct. No to jak hrozně chemický, to ani nejde. Je to oranžový ta barvek, energie. Tohle to zrovna je takový divný. Mám tady dva speciály, ty jsou nový, to ani nevím, že existují. První je Iced Tea Citron a druhý je Iced Tea Broskev, nějaký růžový, no. Takže první si jdeme načíst citron. To mě nechutnají čaje, takže na to vypije mamka. Ew. Fuj. Tak to je hnusný. Tak to si nekupujte, ten citron. No, že broskev mi to nějak oshodí. Tak.
Mám popraskaný rty, pak jsem šáhla na ty rty a pálilo mě to. To taky nebude dobrý určitě pro mě. Fuj. Mě bolí břicho a mě to nechci ochutnávat, ale co bych pro vás neudělal. Fuj, ty vole, tak to je ještě horší. Fuj. Tak to chutná, vole, jak nějaký psí pití, ty vole, to je hnusný. A ještě jsem vymyslel na video, že bychom mohli udělat, jakoby, že tady mám tady ty 3, růžovej, kola a tropikál. A že dám všechny nápoje do, nebo ne, úplně jako celý. No prostě jenom čtvrtku a dám to prostě do sebe, takže dobrou chuť. Takže první. Tak to chutná chemicky jak hovno. Teďka zkusím dát ještě, to jsem myslel teď, nevím proč. Teďka zkusím dát všechny tady ty Ultra Boris, Dark Galaxy, Ice Citron a Broskev. Všechny takhle do sebe. Takže ještě mi palce. Takhle na to video udělejte, jo. První. A pil jsem se moc. Tak, ještě jednou. Cheers. První. Fuj, tak ty čaje to zhoršily. Fuj, asi nekupujte fakt ty čaje. Pokud vám chutnají čaje, tak by možná to bylo jako dobrý, ale pokud vám nechutnají čaje, tak ne. A pokud můžete čaje a jakoby i trošku nemůžete, tak furt, tak bych si asi nedal. No, a teď zkusíme všechny do sebe. Kdo co si zaslouží like, prosím dejte like. Takže první, dobrou chuť, dobrou žízeň. Fuj. Ty čaje jsou fakt hrozný, to si nekupujte fakt. No. Tak to bylo všechno, abyste na mě ještě tady trošku věděli. Takže to bylo všechno, ještě se musím napít. Můj žaludek to děsně nezvládá. No, tak já se s vámi loučím. Poprosil bych 50 odběratelů, vím, že to je hodně dlouhý video, asi moje nejvíc dlouhý, jo. Moje druhý nejvíc dlouhý je 5 minut, jo, to je ten Minecraft, jestli jste viděli. Jestli se pravidelně díváte na moje videa, tak
Tak děkuji. Ještě se musím jenom napít, protože prostě tam nedávám tady tu srajdu. To není sprostý kanál, jo? Nemám rád sprostý věci. No. Tak a čau.